Hey guys, dobrý večer from all of us here at Prague's Studio Pamet. Welcome to the first of 2021 and in general fourth episode of Stop, Look and Listen. Last year, we brought you a number of music presentation sessions within various genres, but today we're having Tadeáš Polák and Jan Senft to talk about bluegrass, country and folk within the region of Czech Republic. Thank you, enjoy, and if you like it, please support us on Patreon. Tak jo. Vítáme vás vlastně u pořadu Stop, Look and Listen, pořádaný ve studiu Paměť. Tohle je Honza Senft, já jsem Tadeáš Polák. A díl, který teď uvidíte, jsme si tak cvičně nazvali Folk a Country v proměnách času. Bude to teda díl věnovaný folkový a country muzice, což jsou oba velký žánry, plný strašného množství muziky, se zaměřením teda na Českou republiku nebo na český prostředí. Takže jsme si vědomí toho, že nejsme schopní v téhle, dejme tomu, hodině a půl, možná se to trochu protáhne, pojmenovat úplně všechno nebo pustit vám všechno, takže bude to spíš takový intuitivní výběr, ale pokusíme se to prolítnout od 50. let plus minus doteď. A to je asi na začátek všechno, pak už budeme rozebírat jednotlivý interprety a kapely. A vlastně asi úplně na začátek bychom vám pustili oficiální trumpskou hymnu v podání kapely Brontosauři Vlajka vzhůru letí. Kde býval kdys tvůj ráj, vzpomeneš chvil těch, které zpíval tolikrát, tak jako kdysi ozvěnou slyšíš hrát. No, tak to byla Vlajka, to je teda trumpská hymna. Ty jsi to pouštěl, že jo, z Sporty 80. A ta Vlajka je tam proto, protože Vlajka vždycky zahajuje portu, o který ještě budeme nějak tak trochu se zmíníme, protože to je neuvěřitelně důležitá událost trumpských a obecně country western dějin, že ta porta byla a je, ještě pořád. Ale Vlajka nebyla teda první písnička, která tady ten dlouhý příběh té country a western muziky v Čechách začala.
ale za oficiální tramskou písničku se tak nějak podle tradice od Boba Hurikána, kterýho tady máme, jeho dějiny, což je neuvěřitelně důležitý dokument o, zvlášť teda o tom soudobém trampingu, o kterém ten Bob Hurikán psal. Jsou to vlastně první nějaký soustavný dějiny trampingu, tohle originální vydání, první vydání z roku 1940. A tady právě ten Bob Hurikán píše o první písničce. První tramskou písničku byla Motlova písnička V záři červánků. Pro nás trampy je tato píseň historickým dokumentem, znázorňujícím, že i tramská píseň prodělávala svoji dobu. Že se nerozlučně vyvíjela s tramským hnutím, věrně zachycujíc stopu za stopou celé to kvasení až do úplného vykrystalizování. To je, myslím, se mi to líbí, že to vlastně popisuje to, o co se pokusíme tady my dva teďka, že to nějak zachytit od toho kvasení až do úplného vykrystalizování, když to, myslím, pořád tak nějak krystalizuje a je živý. No a my teda, já tu písničku V záři červánků na vinilu nemám, takže, ale říkal jsem si, že bychom si měli pustit něco od člověka, který vlastně napsal první tramskou písničku. A pustíme si to z této hezké kompilace z roku 1969. Ztracenka zpívá, což Ztracenka je teda legendární tramská osada, která taky psala dějiny trampingu i tramský a country písničky folkový. A přišlo mi takový příhodný pustit něco veselého, skočného, a bude to teda písnička Hledám děvče na neděli, kterou mám moc rád. Jasně. No, vytáhne. Tak. Světem bez děvčete žít ve stanu sám, to abys měl nervy jako drát. Pak se divit nemůžete, že si asi dám do nedělních novin inzerát. Hledám děvče na neděli, aby mi kamarádi záviděli, aby si nemysleli, že jsem samotář. To tedy ne, rozlížím se v jednom kuse, dokonce ve vlaku i v autobuse, jen ke dní počítám a dám kalendář. Až najdu tu pravou vlastního popudu, ať snědou či plahou, tyhle detaily už svěřím osudu. Hledám štěstí kolem sebe, chtěl bych mít očirákem kousek nebe, já už tu postevníka dělat nebudu, dělat nebudu, dělat nebudu, dělat nebudu. Tak jo, tohle byly teda Kamarádi táborových ohňů. A další kapelu, kterou si pustíme, bude kapela Hobos. Je to kapela velmi důležitá pro nejenom country muziku, ale i pro obecně tramské hnutí. Vlastně to, co Hobos hrajou, tomu se říká moderní tramská písnička. Je to hudba hodně inspirovaná swingem, nebo kromě folkových a country vlivů, tam je rozhodně silný vliv toho swingu. Jsou to bratři Rivolové, Mickey a Vaby, každý z nich má trochu jinou poetiku. Zajímavý je, že tahle kapela se vlastně začala dávat dohromady na osadě Zlatý klíč, je to i tady na té desce vidět, nebo tak odkazuje na to společenství. Ta osada v trampingu neznamenala jenom konkrétní místo, ale byla spíše takovým obecným pojmenováním toho společenství. Což mi přijde strašně zajímavý, že vlastně na začátku bylo to přátelství, až 9 let potom, co vznikla osada Zlatý klíč, tak vznikla tahle deska Zvláštní znamení Touha. Pro ty písničky, co třeba Hobou zhrajou, vzniklo
označení hobousárny, což je prostě řízlá, rychlá písnička v takovém vlakovém tempu. Oni to označují tempo de vlak. Důležitým taky přijde říct, že v té kapele důležitou roli hrály ženy, nebo že tam jsou dva důležitý ženský zpěvy, Jarka Vrbová a Marcela Koťátková. A o Hobous by se toho asi dalo říct hodně, ale asi si je pustíme a pustíme píseň. To bude asi tím, kterou podle mě napsal Vaby Rivola a řekl o tom, že ji napsal, když byl v dobrém rozmaru. Proč nemáš nikde stání, co tě to popohání? Od kytky ke kytce lítáš, oči máš bolavý. Dopisy nedostáváš a samotinkej spáváš. Do oken nocí ti hvízdá, tulák vítr, tulák krváč. To bude asi tím, že lásku neuznáváš. A lampy plynový jsou pro tebe jen stín. Stejně ti závidím, že nikdy neprohráváš, své city najevo dáváš. Jenom když tě nevidím, ty pořád jenom koumáš, když pod lampama bloumáš, jak by si utrhnul kvítí, který tady potkáváš. A marný plány spřádáš, sám se sebou se hádáš, když na rozloučenou máváš holce, kterou jsi neměl rád. To bude asi tím, že lásku neuznáváš. A lampy plynový jsou pro tebe jen stín. Stejně ti závidím, že nikdy neprohráváš. Své city najevo dáváš, jenom když tě nevidím. Teď už se nějak dostáváme k té muzice, který se u nás říkalo country a western, nebo i v zahraničí, ale u nás pod to spadalo vlastně všechno od folku po trampskou písničku v té době, kdy to tady začalo bujet. A vlastně budeme si povídat teďka, nebo budu povídat o něco řeknu o kapele Greenhorns, která vlastně si myslím, sem k nám jako přinesla bluegrass. Ten zvuk toho bluegrassu, toho té techniky tří prstů vlastně, kterou vynalez Earl Strux z Bluegrass Boys, pořád dokola a dokola zkoušel napodobit Marko Čermák, když poslouchal zahraniční rádio, který mělo, myslím, že Rádio Luxemburg, a mělo právě znělku, která začínala pikováním toho pětistrunního benža, který my jsme tu vůbec neznali a nevěděli ty lidi tady za železnou oponou, co to je, jak se to hraje. Tady vlastně byly hodně Dixielandy, benjo tu bylo velmi, jako velmi oblíbený nástroj. I Marko Čermák hrál v Dixielandu. A to benjo se používalo jak teda v jazzu, tak v té tramské písničce, která vlastně z toho swingu a tak čerpala. No a pak ale jsem přijel jednou, pak jsem přijel Seeger, děkuju, Pete Seeger v roce 1964 a Marko Čermák konečně uviděl, že ten zvuk se nedělá trsátkem, ale hraje se prstínkama, a že to banjo toho Petra Seegera má nahoře pátou strunu.
A je taková legenda, kterou i ten Marko Čermák sám vypráví, že vlastně si nechal podle fotky to Seagra postavit banjo. Jiná literatura, kterou jsem čet a nenapsal Marko, tak to trochu zpochybňuje tady tu historku. Fakt? Ale nevím, co je na tom pravdy. Každopádně ty zásluhy na tom, že ten Marko Čermák sem přinesl tu techniku, napsal vlastně první učebnici pětistrunního banja, která je podle mě v českých poměrech nepřekonaná. Je to taková opravdu jako takový wonder jako pětistrunovým banjem, když člověk si to prochází jako muzikant, tak prochází i tou historií toho banja a sám jako nějakým prochází tím vývojem, kterým procházel i ten Marko Čermák, který samozřejmě, ale je neuvěřitelný dříč, takže on vlastně cvičil několik hodin denně, když zjistil, jak cvičit. A vlastně s kamarádama z trémské osady Hejkalu, což zase je vidět, že tady prostě všechny ty různý směry toho country a western, až teda potom bluegrass, vycházejí z toho trémského hnutí, že to trémské hnutí a trémská písnička byla prostě zásadní pro to, aby tady mohl být takováhle obliba toho tý country muziky. A třeba vlastně, a je to, není to úplně obvyklý, vlastně my jsme docela specifický, když já jsem byl třeba na výborný písničkářce a mandolínistce Sierre Hall, která v Jablonci teďka nedávno, když tu byla, tak ona říkala, že to vůbec nezná, že ty lidi tady všichni hrajou bluegrass, všichni hrajou folkovou písničku, všichni umějí na nástroje, které vlastně jsou pro ten bluegrass a pro tu folkovou písničku specifický. A ty lidi to znají a vlastně kdokoliv přijede sem z Ameriky, tak vyprodává sály. A není to úplně obvyklý, je to možná v Německu obvyklý západním, ale jako na východ jsme opravdu jako ojedinělí tady v tom směru. No a Greenhorns vznikly právě taky z osady temský. Parta kamarádů Josef Šimek, Marko Čermák a Honza Vyčítal založili Greenhorns v roce 65. Myslím, že byli první, kdo vyhráli Portu vůbec. A vlastně brzo na to, protože ta Porta byla takový kompas vlastně pro vydavatelské společnosti, koho vydávat, tak brzy na to vlastně vyšla tady ta deska Písně amerického západu, kde je Spiritual Quintet, Greenhorns poprvé a White Stars, což je taky kapela kolem Marka Čermáka. A poprvé se tam taky objevuje Ivan Mládek, který tam hraje na mandolínu. Takže to je zase druhá strana teda té folkové muziky a toho banja. On teda vlastně ten Mládek pořád hrál Dixieland, ale byl branej vlastně, zpíval písničky country a western. Vlastně ten western tam měl takový ten počeštělej a trošku humornej z dálky pojetí toho tý Ameriky tady u nás. No a potom teda vydali první desku, Greenhorn 71. A to je, myslím, zásadní pro hodně lidí. Myslím, že dost lidí i z naší generace na této desce vyrostlo. A když už to nemají jako svoji oblíbenou muziku, tak minimálně jim to navozuje vzpomínky na dětství, protože to, myslím, že hrálo jako v mnoha domácnostech, u nás teda rozhodně. A my jsme vlastně si nějak tomu táda, když mě vlastně přizval sem a říkal, že bychom měli taky něco říct o tom, jak vlastně důležitý bylo v prapočátcích, se vlastně málo kdy dělali autorské věci, ale dělali se hodně tradicionály a přebírali se autorské písničky ze zahraničí, s tím, že ale vlastně tu spoustu lidí, kteří ty texty dělali, neumělo vlastně ani anglicky pořádně kolikrát. Takže ty texty byly zasazované do opravdu českých reálí, českého prostředí a vznikl jako specifický druh právě toho, ty muziky na ty melodie, na ty témata, ale nějakým způsobem se z toho stal vlastně originální žánr sám pro sebe pomalu. No, což je výborný. A ty české texty, ta česká textařina je vlastně dost odlišná a taky jako v něčem hrozně zajímavá. No a když se teda některý ty muzikanti zpočátku bránili zpívat vůbec tady tu muziku jinak než anglicky. Třeba Michal Tučný vůbec nechtěl zpívat česky, country.
tady tu písničku, kterou pustím právě, ta má dokonce 3 české verze. Jednu zpívá Vodička, český Johnny Cash, že jo? Potom Voskovec a Verich udělali tuhle písničku. V jejich podání se jmenuje Strojvůdce příhoda. Tam je zase takový ta hravost, už jakože do toho žánru už nějak zahrnuli ten humor vlastně. Ty slovní hříčky, které používali. A je to vlastně ta slavná písnička o tom Casey Jonesovi, který teda do poslední chvíle na mašině stál a tím zachránil vlastně lidi před nějakou velkou havárií, když se s jeho lokomotiva srazila s nákladní lokomotivou a on nevyskočil z toho vlaku, ale do poslední chvíli brzdil a vlastně všichni kromě něj přežili. Takže a je to zajímavé, je to písnička, kterou napsal vlastně jeho afroamerický spolupracovník na železnici a mám pocit, že nebo někde jsem četl, že práva prodal snad za, on to měl své ráz, takže práva prodal asi za lahé whisky a jak se to dostalo do celého světa. A i dokonce je i verze třeba od Grateful Dead a my teda máme 3 různý překlady týhletý písničky, což je taky docela podle mě zajímavý. Takže Casey Jones z 3. alba Greenhorns, Romský den zelenáčů a zároveň teda je to písnička, kterou teda věnujeme Marku Čermákovi ke včerejším narozeninám. 81. narozeninám. Žijící legenda. Ano. Ke mně vy, co máte po práci, strojvůdci, vyhybkáři, nádražáci, poslechněte si o srdci jako bronz, který nosil ve svý hrudi Casey Jones. Bylo to zrovna po těch velkých deštích, Casey vylez na mašinu samej smích, a jako vždy i dnes pro něj hlavní je, ve vlaku, že poštu veze do Virginie. Casey Jones, na lokálce svojí, Casey Jones, mašin fíru král, Casey Jones, smrti se nebojí, do poslední chvíle na mašině stál. Poslouchejte brzdaři a tuláci, ty deště v trati udělali zlou práci, marný bylo Casey Jonese snažení, vlak nabíral čím dál větší zpoždění. Ale můžete vzít na to všichni jet, jet opatrně, Casey dlouho nedoved. Náhle řekl, ať nás třeba veme jazz, poštovní vagon ten já dovezu včas. Casey Jones, na lokálce svojí, Casey Jones, mašin fíru král, Casey Jones, smrti se nebojí, do poslední chvíle na mašině stál. Někdy je život strašnější než v černých snech, někdy má člověk počkat, nebejt samej spěch. Casey kouká a oči ho bolejí, proti sobě vidí vlak tý samý koleji. A tak se teda řítí proti vlaku vlak, lidi už se zachraňujou všelijak, jenom Casey stojí jako kapitán, když pod ním jeho loď jde vstříc hlubinám. Casey Jones, na lokálce svojí, Casey Jones, mašin fíru král, Casey Jones, smrti se nebojí, do poslední chvíle na mašině stál. Až pojedeš tam k Viržinským horám blíž, uvidíš tam vedle trati s pražců kříž, koleje tam v noci svítěj jako bronz, tam umřel král mašin fíru Casey Jones. Casey Jones, na lokálce svojí, Casey Jones, mašin fíru král, Casey Jones, smrti se nebojí, do poslední chvíle na mašině stál, do poslední chvíle na mašině stál, do poslední chvíle na mašině stál, do poslední chvíle na mašině stál. Jo, děkuji. Tak jo, další kapela, který bychom si nějak rádi dotkli nebo ji pustili, je Spiritual Quintet. Je to kapela, která začala hrát taky v roce 1960. Vlastně dodnes hraje, což je celkem unikát, ale zároveň si myslím, jestli se nepletu, tak v té jejich sestavě už dneska z té úplně původní sestavy nikdo není. Ne, jestli se nepletu. Já myslím, že tam je ještě, je tam ticho, jakože ten kapelník, jo, ticho, ta je tam pořád. Mhm.
A no a vlastně jako z tý prapůvodní myslím, že už kromě něj nikdo, no, protože Irena Budweiserová odešla a oni vlastně končí, oni už teďka vlastně měli poslední turné, ale asi ho ještě budou právě dohrávat, takže máš pravdu, že ještě hrajou, protože oni asi ty poslední koncerty nestihli dohrát právě, takže no. Je to kapela, která je asi významná především díky svému vokálnímu projevu, nebo to je tak, řekl bych, jako jejich síla nebo taková jejich zbraň. Tak je to kapela, která nějakým způsobem těží z té tradice těch coverů a na začátku hráli hlavně třeba tradicionály. Je to jedna z kapel v českém prostředí, která v těch 60. letech byla hodně inspirovaná nebo hodně vzdížela právě k tomu Petrovi Seegerovi, kterýho si tady za chvíli taky pustíme. Spirituál kvintetu se nějak v roce 64 dokonce podařilo mu předskakovat na pražském koncertě. Snad s ním zatěli i celý turné československý později potom, že jo? Vlastně to možná byla taková skoro jakoby jeho jak kdyby doprovodná kapela. A dochází k takovému jakoby vlastně zvláštnímu trochu, ještě o tom budu mluvit v souvislosti se Seegerem přímo, takovému zvláštnímu paradoxu, že kapely v socialistickém režimu vlastně jako z principu, nebo taky trošku jakoby v takovém antikomunistickém jako diskurzu hrály s takovým americkým komunistou v podstatě, jako samozřejmě antistalinistickým. Což je vlastně důvod, proč ten Seeger tady taky vůbec mohl hrát, protože měl jakoby protizápadní písně. A je to vlastně trochu paradox, že tu českou country a folkovou scénu tak ovlivnil jakoby někdo jako on, vzhledem k tomu takový obecný antikomunistický náladě těch kapel a i vlastně tomu étosu, který se zpětně těm kapelám třeba přikládá. Možná spíš pustím píseň. A ještě řeknu, že tou kapelou prošli lidi jako Karel Zich, ten tam byl nějakou dobu, pak ho nahradili, nebo spíš tam byli výraznější bratři Nedvědi. Bratry Nedvědi si asi pouštět nebudem, ale je dobrý je zmínit i kapelu Brontosauři. Bratři Nedvědi, když vyprodali Strahov a přišlo na jejich koncert asi 70 tisíc lidí, tak to určitě byla velmi významná událost nejen jako pro folk, ale obecně pro českou hudební kulturu. A nicméně Spirituál Quintet prostě tady byl a ještě chvíle asi bude bez ohledu na jména a je to prostě takový volný uskupení, pro který je důležitý ten důležitý hlas a spirituální špirit, bych to řekl možná. A pustíme si píseň, která je třeba spojená i trochu s křesťanskou scénou a je to Stará archa. Já mám kocáku náram, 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 kocáku náram, náram, no. Já mám kocáku náram, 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 kocáku náram, náram, no. Já mám kocáku náram, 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 kocáku náram, náram, no. Já mám kocáku náram, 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 kocáku náram, náram, no. Pršelo a blízkalo se 7 neděl, kocáku náram, náram, no. Noe nebyl překvapený, on to věděl. Kocáku náram, náram, no. Já mám kocáku náram, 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 kocáku náram, náram, no. Já mám kocáku náram, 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 kocáku náram, náram, no. Archa má cíl, archa má směr, baví se kararatu na sever. Já mám kocáku náram, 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 kocáku náram, náram, no. Já mám kocáku náram, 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 kocáku náram, náram, no. Šéma a Jápet byli bratři rodní, kocáku náram, náram, no. Noe je zvolal ještě před povodní, kázal jim naložit i ptáky savce, kocáku náram, náram, no. Ryby nechte zachránit se sami hladce, kocáku náram, náram, no. Já mám kocáku náram, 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 kocáku náram, náram, no. Já mám kocáku náram, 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 kocáku náram, náram, no. Archa má cíl, archa má směr, baví se kararatu na sever. Já mám kocáku náram, náram, náram,
kocáku, náram, náram, no. Já mám kocáku, náram, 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 kocáku, náram, náram, no. Přišla bouře, zlámala jim pádla vesla. Kocáku, náram, náram, no. Tu přilétla holubice, snídku nesla. Kocáku, náram, náram, no. Na břehu pak vyložili náklad celý. Kocáku, náram, náram, no. Ještě, že tu starou dobrou arku měli. Já mám kocáku, náram, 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 kocáku, náram, náram, no. Já mám kocáku, náram, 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 kocáku, náram, náram, no. Arka má cíl, arka má směr, hlaví se k Araratu na sever. Já mám kocáku, náram, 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 kocáku, náram, náram, no. Já mám kocáku, náram, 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 kocáku, náram, náram, no. No, mě jenom napadlo vlastně teďka pustit ještě v souvislosti právě s tím spirituálem písničku od Rangers a napadlo mě vlastně ještě říct, že vlastně ty spirituály se tu mohly zpívat, protože v rámci té komunistické nebo no, v té normalizační propagandy to byla vlastně kritika toho kapitalistického režimu, ty černošské písně, vlastně byla to jako upomínka nějakého nějaký chyby vlastně kterou ta propaganda jako vyčítala, to otrokářství bylo, takže proto se tu mohly zpívat vlastně gospely, zároveň ty gospely, ale mezi řádky teda nějakým způsobem evokovaly teda ten utlačený lid tady u nás na východě tou železnou oponou, což mi přijde skvělý, že vlastně to nějakým způsobem, nebo zajímavý, že to nějakým způsobem vyhovovalo oběma stranám v určitých dobách, ale samozřejmě pak přišly doby, kdy i tohle vadilo a byly tam vlastně s tím velký problémy a písničky se hrát nesměly, třeba Rangers a i Greenhorns a ostatní kapely se museli přejmenovávat, protože byly potom zakázaný po roce 72, myslím, to jen tak střílím od boku, byly zakázaný cizojazyční, hlavně anglický názvy. Rusky asi byly v pořádku, ale ty asi se nikdo moc v rusky nemenoval. Tak se vlastně přejmenovali Rangers. Na plavce. Jo, jasně. To je ještě zajímavý, protože existovali ještě jedny plavci, kteří už taky vyhráli nějaký ceny na portě a tak. Mm. A jakoby existovali v době, když byli Rangers. Mm. A Rangers se přejmenovali na plavce. A první plavci byli naštvaní. A první plavci byli trochu naštvaní. No, říkali to, že je to trošku mrzelo, protože už byli vlastně známí. Už nějaký, ty byli z Bochova, byli jako z té plzeňské scény tam. Nebo tam z té sudecké scény prostě u Karlových Varů. To ještě shodou okolností a oni vlastně, jestli se nepletu, tak právě trampovali v Hladomorně hradu Hartenstein, což já vlastně mám písničku o kostele, který je hned pod tím hradem. Bochov mám moc rád, takže to mě překvapilo, že existuje. Je to náhoda. Je to náhoda, že existuje jako kapela, která vlastně pochází tam odsaď, protože tam je to krásný. A právě jsem si jenom vzpomněl na ty Rangers, protože jsem na nich byl v létě v Sázavě, u Hrocha. Je to vlastně Honza Vančura s jedním kytaristou, kterým se omlouvám, protože si nepamatuju jeho jméno, a s Mario Bihárem, což je výborný slovenský akordeonista, který vlastně se proslavil v Koas se Zuzanou na Varovou. A právě tam zpíval tím svým sametovým hlasem Pole s bavlnou a pak se přidal Honza Vančura tím svým vysokým ječákem, který já mám teda od mala hrozně rád, tak jenom jsem takovou asociaci měl, tak jestli to nevadí, tak to pustím. Pane můj, co v nebi je tvůj dům, a máma můj život dala katům, katům mým, v polích s pavlou.
Pane můj, co na nebě půjdu, má máma můj život dala katům, katům mým, polích s pavlou. Den za dnem kůže zná vlička tu, vidíš jen černý záda prachnu, jak tam jdou, polích s pavlou. To, co znáš ty v Louisianě, černý záda znají v Texakeně, i tam jsou polích s pavlou. Já vím, brzy musí přijít soud, černý záda práva na ně vyhrajou, boží jsou polích s pavlou. Já vím, brzy musí přijít soud, černý záda práva na ně vyhrajou, boží jsou polích s pavlou. Den za dnem kůže zná blížka tu, vidíš jen černý záda bratrů, jak tam jdou polík s pavlou. To, co znáš ty v Louisianě, černý záda znají v Texakeně, i tam jsou polík s pavlou. Chtěl bych jít na potem lký jane, tak řekni, pane můj, černý záda. Patří katů, katů vím, v polích s pavlnou. Nesměj, pane, co v nebi je tvůj domov, duši, když život patří katů, katů vím, v polích s pavlnou. Už jsem zmínil, že se vlastně krátce vybočíme z toho českého prostředí a pustíme si teď Petra Sigra. Jednak protože hodně z těch českých kapel jim bylo ovlivněných, nebo se skrze jeho koncerty něco učili. A no, kvůli tomu. A vlastně jednak tady hrál a vůbec. A Petr Sigr byl vlastně takovej, byl člověk, který vyrostl v Americe během hospodářské krize a hodně tím byla ovlivněna jeho tvorba. Byl to člověk, který hrál písně o odborářích, na podporu odborářů, věnoval se tématu studené války, obecně nerovnostem. Ten jeho životní příběh je docela zajímavý, že studoval nějak sociologii na univerzitě, ale pak ho jednou táta vzal na festival lidové hudby do Severní Karolíny a tam se nějak trhnul tátovi a vydal se prostě na cesty a toulal se a poznával jako kraj a učil se od lidí, který potkal písně. Zajímavý je docela příběh jeho kapely, teď se omlouvám, jestli to špatně řeknu, The Weavers, nebo Weavers možná spíš, která vlastně v 50. letech rozjela, nebo byla na začátku takového velkého folkového boomu, v rámci kterého se ukázali pak, nebo objevili jména jako Bob Dylan a další. Tahle kapela nějakou dobu měla docela jméno, ale pak byla vlastně americkým establishmentem označená za nežádoucí komunisty a členy americké komunistické strany a vlastně se dostala na černou listinu a nesměla se hrát a možná i proto mám pocit, že nemá dnes takový jméno, jaký by si možná za ten svůj jako vliv nebo zasloužila.
jak jsme řekli, si kde tady několikrát hrál, je to mimo jiný autor třeba písní Řekni, kde ty kytky jsou v českém překladu, což je taky vtipný paradox, že to je vlastně jako píseň, kterou má hodně lidí spojenou jako s komunistickým útlakem, ale vlastně v originále je to trochu něčím jiným. My si pustíme z téhle desky, která je, to je myslím, živý záznam jeho koncertu, si pustíme píseň Hard Rain's Gonna Fall, která, myslím, tématizuje zrovna období studené války a nějaký hrozící válečný konflikt. A je to píseň od Boba Dylana, protože Sigre vlastně hodně písní, který hrál, byly buď tradicionály, převzatý písně, a byl to spíš takovej rozšiřovatel toho folkového žánru. Jako není to striktně autorský písničkář, spíš mu šlo o to šířit ty věci a nějakým způsobem rozšiřovat to povědomí. Where have you been, my blue-eyed son? Where have you been, my darling young one? I've strayed on the side of 12 misty mountains. I've walked and I've crawled on 6 crooked highways. I've stepped in the middle of 7 sad forests. I've been out in front of a dozen dead oceans. Been 10,000 miles in the mouth of a graveyard. And it's hard, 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 hard. It's a hard rains are gonna fall. What did you see, my blue-eyed son? What did you see, my darling young one? I saw a newborn babe with the wild wolves around it. I saw a highway of golden with nobody on it. I saw a black branch with a blood that kept dripping. Saw a room full of men with their hammers a-bleeding. I saw a white ladder all covered with water. Saw 10,000 talkers whose tongues were all broken. Saw guns and sharp swords in the hands of young children. And it's hard, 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 hard. It's a hard rains are gonna fall. What did you hear, my blue-eyed son? What did you hear, my darling young one? I heard the roar of a thunder, it roared out a warning. Heard the roar of a wave that could drown the whole world. Heard 100 drummers whose hands were blazing. Heard 10,000 whispering and nobody listening. Heard the song of a poet that died in the gutter. Heard the sound of a clown that cried in the alley. Heard the sound of one person who cried he was human. And it's hard, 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 hard. It's a hard rain that's gonna fall. Who did you meet, my blue-eyed son? Who did you meet, my darling young one? I met a young child beside a dead pony. I met a white man who walked a black dog. I met a young woman whose body was burning. I met a young girl, she gave me a rainbow. I met one man, he was wounded in love. I met another man, he was wounded in hatred. And it's hard, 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 hard.
if hard rains are gonna fall. Well, what do you do now, my blue-eyed son? What'll you do now, my darling young one? I'm going back out for the rain starts a-falling. I'll walk to the depths of the deepest dark forest, where the people are many and their hands are all empty, where the pellets of poison are flooding my waters, where the home in the valley meets the dark, dirty prison, where the executioner's face is always well hidden, where hunger is ugly, where souls are forgotten, where black is the color, where none is the number. And I'll see it and tell it and think it and breathe it, and reflect from the mountain so all souls can see it. And I'll stand on the ocean until I start sinking, but I'll know my song well before I start singing. And it's hard, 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 hard. It's a hard rain gonna fall. No, to je strašně pěkná písnička. Tato písnička má, myslím, minimálně teda dvě český taky verze, jako dva překlady. Jedna, a tu jsem právě někde, já jsem ji hledal dlouho, kde bych ji tak mohl zaslechnout, a já nevím, jestli je někde nahraná, ale je to verze od Žalmana. A tam je takový příběh, já nevím, na který portě to bylo, ale že na jedný portě on to začal hrát a začalo strašně pršet a vyply všechny světla a zvuk a ta písnička, kdyby jako to tam přivolal, no. A pak je ještě verze vlastně od Křesťana, kterýho teďka budem pouštět v rámci teda jeho působení v Upoutníku. Tak ta je krásná, teda ta je na Delenovkách, možná ještě někde. A tam jsem teda tu písničku, jako tam jsem objevil vlastně druhou trávu na téhle desce, pořádně. Samozřejmě jsem ji nějak jako reflektoval už jako malej, ale když vyšly Delenovky, tak opravdu to byl velký zlom. A vlastně musím říct, že dokumenty z Corsiziho od Delenovy, ten dvoudílný dokument a ta deska Delenovky, kde jsou i překlady od vlastně Honzy Vyčítala a Babiho Daňka, tak mě přivedli jako k Delenovi definitivně, že jsem jako ho tam vlastně pochopil, protože já jsem neuměl moc dobře anglicky. Ne, že bych teď uměl nějak dobře anglicky, ale v té době jsem opravdu nerozuměl moc těm textům. Brácha teda koupil ten sborník potom, ale to ještě nebyl. Ale když vlastně to jsem, když přišla ta kompilace, tak jsem si toho Dylana opravdu jako zamiloval. No. To já myslím říct, že jako tohle je jedna z písniček, jako, který mě k těmu jako nejvíc přivedly. No, to je úžasná. No, já bych teďka teda pustil ty Poutníky, protože Poutníci jsou kapela, kde vlastně začínal nebo kde se proslavil Robert Křesťan a Luboš Malina ze současné druhé trávy. Tu založili vlastně v roce 1991, když odešli z Poutníků. Poutníci vyhráli dvakrát portu a přinesli sem vlastně moderní bluegrass, který už se bere jako mnohem víc vážně než třeba ty Greenhorni, který to opravdu měli jako správně, jako ty trampové, jako takovou hru celý. I když to samozřejmě brali seriózně, jako, ale tady ty písničky už to je opravdu ten Křesťan, on je výborný překladatel a zároveň výborný básník, takže ty jeho texty jsou jako silně poetický. Zároveň je tam Luboš Malina, který je geniální instrumentalista. Křesťan taky hrál výborně na banjo a obecně celá ta kapela úžasně šlapala, oni vyhráli vlastně dvakrát, myslím, cenu za album, za rozvoj bluegrassu mimo Ameriku, vlastně od bluegrassové asociace mezinárodní. Takže byli vlastně ten jejich bluegrass byl opravdu na světový úrovni, můžeme říct.
jezdili do Ameriky hrát. Stejně tak jako teďka druhá tráva teda. A tady ta deska, to je, jestli se nepletu, nevím, jestli je to jejich, myslím, že to je jejich první deska, ale to se když tak omlouvám, ale je prostě z roku 87 a je podle mě nejlepší asi, co poutníci vydali a já jí mám teda hrozně rád. A pustím teda trochu další skladbu, je to písnička Telegraph Road, nebo Telegrafní cesta a myslím, že se na ní nejvíc ukazuje to instrumentální mistrovství a zároveň ten cit, který má ten křesťan a který vkládá do těch písniček, který tu asi jako, který tu jako má málo kdo dělá muziku. A myslím, že tady na tý se to nejlíp ukazuje a je to jedna z mých nejoblíbenějších písniček vůbec. A mám ji teda mnohem radši než originál. Stejně jak každýho z... Dávno šel postinou muž a na pravým místě tam vykácel bůž. Sklád postavil dům, že měl sílu jak bík a rozoral zem jako válečník. Jenže za ním jdou další a ti umí víc, vázaný krdovy a zdi z vepřovic a do zlatých polí a bučení krav. Po nějaký době zní telegraf. Už je tu kostel a konečně most a železná ruda a zločinnost a okresní město má okresní soud a ta stará trať jméno Telegraph Road. Časy, teď znova a znova skončila válka a chystá se nová. Rozmoklou stezkou, co prošel ten scout, v deseti proudech jdou provazy aut, jak dravá řeka.
že v noci byl mráz, lidi jdou z práce a nemají čas, jenže vlak domů má velký zpoždění. Chtěl třeba v pralesích kácet, to bohužel můžu jen sklízet, co zasil jsem sám, a zaplatit všechno, co komu kde mám. Ti šedaví ptáci na drátek směti o tomhle tom kódu už hledat, co zvědí, ti můžou letět a zapomenout na celý řád týhle telegráfro. Že bývaly časy, kdy bylo to zlý, kdy spali jsme v dešti a promrzlí. Teď, když mi říkáš, tak vem si, co chceš, moc dobře cítím, že už je to lež. Ale důvěřuj ve mně, dej kočímu pič, já vezmu tě sebou a odvedu pryč. Ode všech temnot a vysokých stín, od všeho strachu, co v ulicích spí. Já prošel jsem pamětí, kde který kout, a viděl jen smutek, jak pícha se dmout. A chtěl bych zapomenout na všechny ty zákazy vjezdu, který jsou rozsetý. Celý telegráf prout.
pomalu se asi budem teď přesouvat od těch skupin a uskupení volných spíš k jednotlivcům. A důležitá postava, kterou bychom asi neměli opomenout, je Pavel Bobek, což je asi jeden z těch zástupců té části té country scény, kdy jeho repertoár byl primárně postavený vlastně na těch cover verzích. Takže si teď pustíme vlastně jak jeho cover, a pak si pustíme i originál od Johnnyho Cashe. Pavel Bobek byl vystudovaný architekt a vlastně ke zpěvu se dostal, mám pocit, trochu tak jako mimochodem. Mihnul se v kapele Olympic ještě dřív, než se tam objevil Janda. Ale vlastně jako moment, kdy začal nabírat na síle, nebo kdy začal nějak být známý, je spojený s divadlem Semafor, který byl tehdy taková celkem kulturní platforma pro různý kulturní žánry, přes od hudby, divadla až k výtvarnému umění. A v jednu dobu právě Semafor, který jsme vám taky chtěli pustit, jednu píseň od Jiřího Suchýho, ale bohužel jsme nepřinesli desku, tak v jednu dobu v divadle Semafor právě dávali prostor tehdy začínajícím zpěvákům, zpěvačkám, a kromě Ivony Přenosilový a dalších se tam mihnul právě Pavel Bobek. A asi vám ho rovnou pustíme. Pustíme nejdřív píseň Nedělní ráno v jeho teda podání a pak originál od Johnnyho Cashe. Zvonil budík, byl ráno, v hlavě mé byl kámen snad a pod ním tma. Když jsem snídal čbánek piva, ještě zdálo se, že divnou příchuť má. Když jsem spláchl chladnou vodou, z očí sny a z tváře závoj šidivý. Řekl mi pohled pouhý z okna ven, že nedělní je den, ale nivý. Já cítil dál, že v ústech mám chuť cigaret a písní prošlé noci. Tak jsem vyšel ven a díval se, jak slunce nový den má ve své moci. A pak mi vánek poslal vstříc tu vůni nedělní, co z horkých loten voní. A náhle chtěl jsem být zas s tebou, někde za městem, ve stínu jabloní. Chtěl bych být v nedělní ráno, v chodníku kvádrem žulovým. A proč divný smutek mívám, to snad se nikdy nedovím. A snad i smrt je méně vážná, než tyhle chvíle nedělní. Kéž mi zvony hraní písní na prášek srdce rozmělní. Šel jsem dál tou vůní raní, kolem bílých kočárků a dětských mašlí. Pak jsem dlouho stál a díval se na věci, které svět občas krášlí. Snad vrátil se mi zrak a já se najednou zas díval na svět zpříma. Teď už možná tvému štěstí lépe rozumím, ač vím, že nejsi mám. Já chtěl bych být v nedělní ráno, v chodníku kvádrem žulovým.
se nikdy nedovím. Vždyť snad i smrt je méně vážná, než tyhle chvíle nedělní. Kéž mi zvony hraní písní na prášek srdce rozmělní. Well, I woke up Sunday morning with no way to hold my head. That didn't hurt. And the beer I had for breakfast wasn't bad, so I had one more for dessert. Then I fumbled in my closet, threw my clothes and found my cleanest dirty shirt. Then I washed my face and combed my hair and stumbled down the stairs to meet the day. I'd smoked my mind the night before with cigarettes and songs I'd been picking. But I lit my first and watched a small kid playing with a can that he was kicking. Then I walked across the street and caught the Sunday smell of someone's frying chicken. And Lord, it took me back to something that I lost somewhere, somehow along the way. On a Sunday morning sidewalk, Sunday that makes a body feel alone. And there's nothing short of dying that's half as lonesome as the sound of the sleeping city sidewalk. Park, I saw a daddy with a laughing little girl that he was swinging. And I stopped beside a Sunday school and listened to the songs they were singing. Then I headed down the street and somewhere far away it echoed through the canyons like a disappearing dreams of yesterday. On a Sunday morning sidewalk, I'm wishing, Lord, that I was stoned. 'Cause there's something in a Sunday that makes a body feel alone. Short of dying, that's half as lonesome as the sound of the sleeping city sidewalk. And Sunday morning coming down. Jsme se teď dostali na nějaký, tady máme takový improvizovaný seznam toho, co bychom rádi, aby tady zaznělo, i když se nám to už postupně hodně mění, což je dobře.
A dostali jsme se na takový předěl vlastně, který nám tam vzniknul, když jsme to včera nějak ještě naposled projížděli, kterýho jsme si vlastně všimli, že se dostáváme od nějaký ty country western music a toho takového ryzího folku k tomu folku, který vznikal spíš v té šedý nebo té černé disidentské zóně, která tady byla, takovým tomu alternativnějšímu, duchovnějšímu, možná v něčem intelektuálnějšímu pojetí té folkové muziky a nějakým reprezentantem tady toho hnutí bylo sdružení Šafrán a k němu teda patřila i Dagmar Voňková a tu má připravenou tady na desku od ní má tady připravenou Táda. Možná jenom krátce k tomu Šafránu, to bylo nějaký takový volný sdružení jako folkových písničkářů a písničkáře, kromě Voňkový, tam byl třeba Vladimír Merta, Třešňák, nebo Jaroslav Hudka, nebo Jan Burian a Jiří Dědeček. A je to vlastně sdružení, které v praxi tady fungovalo asi 6 let jenom, protože následně část emigrovala a vlastně vzniklo vydavatelství jakoby zahraniční, který tady těm zakázaným umělcům vydávalo desky vlastně ze zahraničí, takže i skrz to, nebo díky tomu, tady ty desky máme, díky tomuhle exilovému vydavatelství. A Dagmar Voňková určitě patří jako asi k nejmuzikálnějším z celý tý jako folkový historie český. Je to známá experimentátorka, která často hrála na kytaru hodně jinak, než se třeba hraje běžně. Ať už třeba s jedním smyčcem, s dvěma, různě jako různý škrábání a různý polohy, které si možná do té doby kdo moc neuměl představit. A vlastně dodnes to je jako hudebně třeba spolu s Vladimírem Mertou asi nejdál nebo nějakým způsobem v nějakém experimentování jako zašli asi nejdál. U nás třeba dodnes možná nemá vlastně takový jméno jako ty mainstreamový folkový písničkáři, ale třeba vydala i disku v Japonsku a je to fakt jako je to velký jméno. A teď vlastně vydala ten rok, snad nebo loňský rok, vydala desku Archa, kdy nahrála ty svý písničky jako živě s kapelou v divadle Archa a to je třeba skvělá deska, kterou bych taky rád doporučil. Nemáme ji na vinilu, takže pustíme píseň Tobě z desky Živá voda. A Cože? Cože?
Konečně daleko i blízko mozek mé hlavy číhal na tu vteřinu jako hladová zéva. V jeho jícnu jsem uviděla všechny své představy, vybělené zbytky kdysi krásného dřeva. Předtím i potom muž v letech vyplňoval sportku jednu z posledních v životě. A že tak dobře rozuměl řeči dřeva v katrech, myslel, že je nejmoudřejší na světě. Jeho žena mu pak přinesla talíř domácího zelí. Dívala se, jak jí, plná pokory a obdivu. V dlaních ležely mozoly jako živé včely. Házela mi je ze stolu jako obživu. Došlo trochu k omylu, pustili jsme na druhou stranu desky, ale to nevadí. Byla to píseň Břicho, a ne píseň Tebe. A vlastně jenom asi bych navázal na tu Dagmaru Voňkovou. Pustili bychom si teď Vladimíra Mertu, který stejně jako Voňková patřil do toho združení Šafrán. V něčem jako je vidím jako příbuzný, nebo v té jako specifické hře hodně třeba komplikovaný, ne tak třeba vstřícný na první dobrou. Merta je taky takový všeuměl, který si zkusil všechno možný od filmu přes architekturu až vlastně k hudbě nebo k proze, že teď vlastně i loni někdy vydal knížku. Svůj první desku vydal ve Francii v 68., kde byl na nějakým architektonickým, on říká budovatelským táboře. A došlo tam zase k takovému srandovnímu paradoxu, kdy ho tam brali jako za komunistu z Prahy a hrozně ho za to cenili. A on to úplně jakoby nechápal. A vlastně okupaci srpnovou prožil mezi mladými levičákama ve Francii, kde se jako bouřili za demokratický socialismus. A nebo za všechno možný teda, ale... Vladimír Merta, důležitá postava, pustíme si píseň Nebuď nikdy sám. Jsme chodili kolem sebe po špičkách, lovili útržky jistot ze zmatků. Svět byl plný důvěry a já se na něj díval. Jak si ledabile omotával slova kolem krku v oprátku, vlasatý anděl skákal z věže na zemi, mu narůstala kříž. Hádali jsme se celé noci, poslední slovo směl vždycky ty. Usínal jsem únavou a ty jsi kránu jenom zíval. Pojmy krásy a dobra nám vděčně šlapaly na paty. Svět nám otevíral náruč, metronom se pomalu a vážně kýval. Život je marná legenda, která se rychle vytrácí. Vlak nikde nestaví a jede dál a v dešti hrajou tuláci. Ubál si z mojí písně cigáro na tabák, ti taky dám. Típni ho, až ti oheň spálí rty. A nebuď nikdy sám.
a nebuď nikdy sám. Vyučoval svém umění, jako belhávat svět. Kouzlo sebeklamu na nás doléhalo v penězích, jako příval. Oba jsme chtěli doutnat pro pravdu a pokud možno netrpět. Chvíli se mlčel já a chvíli ty pásek se otáčel. A magnetofon za nás falešně mi zpíval. Měli jsme párkrát stejnou chvíli, stejně směšné problémy. Věděl jsem, že tě můžu hledat tam, kde jsi se sám před sebou skrýval. A kdybys chtěl, ti bez váhání tajné telefony na ženy, u kterých si bez tak spával, když já v nich jenom v duchu cíval. A jestli musíš mém pomocí jet jenom na pár dní, na pár vět já si tě budu pamatovat, jaký jsi byl, jaký jsi byl. Budu doufat, že jsi v pohodě, budu ti držet místo v hospodě a budu učit svoje děti naslouchat tichu, ve kterém jakoby někdo stále stál a zpíval. Že tě můžu vzít na za ruku a políbit tě na ústa. Já za oba dva zpívám. Někdo stojí na místě, neví, že někam jde, jiný udělá krok navíc a ví, že odejde. A to je tak asi všechno, domysli si to sám. Život je marná legenda, která se rychle vytrácí, vlak nikde nestaví a jede dál, a v dešti hrajou tuláci. Ubal si z mojí písně cigáro, na tabák ti taky dám. Típni ho, až ti oheň spálí rty, a nebuď nikdy sám. A nebuď nikdy sám. A nebuď nikdy sám. No, já jsem připravil tady, my už opravdu teďka tak pouštíme, co máme vlastně rádi, že jo, z toho folketic. Ale tohle, jakoby, co jsem teďka připravil, to je deska od Bohdana Mikoláška znovu. Je to jeho první deska, která vyšla ve Švýcarsku, když už byl v exilu. A to je opravdu už jako duchovní písničkařina. Bohdan Mikolášek pocházel z rodiny evangelického faráře. On jako velkou část dětství prožil na faře v Zásmukách, což je vlastně vesnice kousek od místa, kde bydlím, od Stříbrný Skalice. My jsme dokonce i spadali jako farnost pod Zásmuky. Takže mi to jako blízký ten kraj, ze kterého on vyšel. Oni teda pak bydleli v Praze a tak. A já jsem se dozvěděl teda o tom tátovi Bohdana Mikoláška, o tom Adriánovi Mikoláškovi od mýho
od pana docenta na jednom semináři, že což jsem nevěděl, že ten Adrián Mikolášek byl nejlepší český odborník na samaritánství a samaritánský pentateuch. A dopsal disertaci asi 5 let před smrtí, protože ji psal celý život. Chtěl ji jako udělat opravdu dobrou. Takže pak nestihl vlastně výzkum, který měl na plánu. No, ale jenom taková zajímavost, že vlastně ten Bohdan opravdu pocházel jako z velmi silně intelektuálně a duchovního prostředí. A mě to ovlivnilo, ty písničky jsou hodně z něj, jako až jako gospely mi přijde občas. Někdy je to blíž k třeba opravdu třeba k tomu Sváťovi Karáskovi, a někdy to připomíná ty jeho písničky až třeba Spirituál Quintet, třeba tím vokálem, nebo těmi vokály, které tam jsou. No, ten Bohdan vlastně je asi nejznámější svojí písničkou Ticho, což je asi nejsilnější protest song nebo píseň, která vznikla po upálení Jana Palacha. Jeho to neuvěřitelně zasáhlo a právě kvůli této písničce potom měl problémy se státní bezpečností a taky kvůli tomu převážně vlastně potom s rodinou emigroval do Švýcarska. Pak se sem i vrací a on žije ve Švýcarsku, ale vrací se do Prahy, občas tu i koncertuje, skládá i klasickou muziku, ale tady ta deska vlastně hodně reflektuje ta strana A, to tady je předmluva od Svatopluka Karáska, tak on to tady píše, mě to taky vlastně napadlo ještě, než jsem si to přečet, že ta první strana je opravdu taková radostná, reflektuje nějak tu náladu toho pražského jara. A ta druhá strana začíná písničkou Sám, pokračuje tou písní Ticho o Palachovi a potom písní o povinné vojně. Takže ta potom nějak reflektuje ten zlom. A přijde mi to teda hodně silný a pro mě hodně důležitý tato deska. A hezky to naváže právě ta písnička Sám na toho Mertu, si myslím, který tady teďka dohrál. No, půjď ho tam. Jako malé zrnko písku na pláži, se kterým si jenom vítr hrá. Jako plevel, který všude překáží a který nikdo netrhá. Slunce, které denně vychází, i když vím, že večer zapadá. Každý den se topím v moři nesnází a ruku mi nikdo nepodá. Cesta, kterou dá se jít. A potom i malá chvíle bude kousek svého cíle mít. A
čeho žít. Ale ještě pár věcí pustíme. Navážu asi na to, co říkal teď Honza o Bohdanu Mikuláškovi a pustil bych Sváťu Karáska, který nedávno vlastně umřel. Je to člověk, který hodně ovlivnil nejenom folkovou scénu, ale třeba i vyrůstání mnoha mladých evangelíků a nejenom těch, protože jeho písničky se dostaly do různých zpěvníků evangelických. Je to teda pastor Československé církve evangelický a vlastně taky jeden nebo patřil do undergroundového hnutí, byl vlastně odsouzený v 80. letech, myslím, na skoro rok do vězení. Byl jeden vlastně z těch procesů s plastikama, tam byl Pavel Zajíček, že jo, Sváťa a Mimejla a Vráťa Brabenec. Že? Byl přesně součástí toho spojení charty a undergroundu. A vlastně angažoval se i po revoluci, kdy byl poslancem nějakou dobu, pak se nějak neúspěšně kandidoval za zelený do Senátu. Následně, teď asi před 10 lety, měl mozkovou příhodu, takže vlastně tím bylo hodně poznamenaných těch jeho posledních 10 let, ale i tehdy nějakým způsobem vystupoval. A od Sváti Karáska si pustíme píseň, která je pro něj, myslím, hodně příznačná v různém boji, ať už sám se sebou nebo s mocí. A jmenuje se Say No to the Devil. Yes. To nejlepší. Mám strašně rád. Toto je píseň, kterou jsem složil, když jsem odjížděl z Československa na rozloučenou a jmenuje se Žálm. W 1976 roku, po zajściach w Radomiu i Ursusie, opozycja polska zmobilizowała się w obronie szykanowanych robotników. Tak powstał Komitet Obrony Robotników, KOR. W tym samym roku, 1976, Wacław Havel poznaje ludzi związanych z undergroundem, z kręgu zespołu The Plastic People of Universe. Zostaje zaproszony na koncert. Niestety koncert nie odbywa się, ponieważ kilkanaście osób zostaje aresztowanych. Wacław Havel powiedział wtedy: dowiedziałem się o tym w Hradeczku i natychmiast przyjechałem do Pragi. Było dla mnie jasne, że trzeba działać. I tak powstała Karta 77. Mówi
mówię o tym dlatego, że za chwilę wystąpi przed państwem człowiek, który właśnie wtedy został aresztowany, ewangelicki ksiądz, śpiewający poeta, pozbawiony możliwości wykonywania swojej duszpasterskiej posługi, zaczął po prostu śpiewać liryczne kazania, jeździć z nimi po całej Czechosłowacji. Obecnie w Szwajcarii, ale dziś dla nas zaśpiewa undergroundowy pastor Svatopluk Karasek. Bratři a sestry, zdravím vás, pozdravem, řekni ďáblovi ne. Ďábel je podvodník a nikoho nevede správně. Say no, say no to the devil, say no. Say no to the devil, say no. Devil is deceiver, he won't please nobody right. Say no to the devil, say no. Say mo, i po dobu, say mo. Say mo, i po dobu, say mo. Váš tvou smažou ti hlínou, chtěj mít ten masku posmrtnou. Say mo, i po dobu, say mo. Say mo, tvou pistu, say mo. Say mo, tvou pistu, say mo. Čas už hází proti skále, pitví hlavy sádrový. Say mo, tvou pistu, say mo. Say mo, tvý obrazy, say mo. Say mo, tvý obrazy, say mo. Svezou je na velkou louku, schořej v moři ohnivý. Say mo, tvý obrazy, say mo. Say mo, ty otisky, say mo. Say mo, ty otisky, say mo. Pak teprve poznáš ďábla, v škebli se ti rozsvítí. Sejmou ti otisky, sejmou. Say no to the devil, say no. Say no to the devil, say no. Devil is the deceiver. We won't tweet nobody right. Say no to the devil, say no. Já už nebudu moc příliš mluvit, protože už pomalu se nám nachyluje čas, tak jenom řeknu, že pustím Vlastu Třešňáka. Pro mě asi, nebo pro mě určitě nejdůležitějšího písničkáře v Šafránu, a tahle deska Zeměměřič, kterou jsem slyšel asi stokrát, tak mě neuvěřitelně ovlivnila. Když jsem hledal svý hudební kořeny, tak jsem je tady teda našel do velké míry. A vlastně máme kamaráda, se kterým občas si zahrajeme, Libora, a my jsme ho vlastně našli nějak tak společně, a teďka to je jenom taková legrace, že vlastně tady je písnička Pivo a zavináče, taková humoreska normalizační, a my si vždycky vlastně nadělujeme k narozeninám nebo k svátku, když si na to jeden nebo druhý vzpomene, tak Pivo a zavináče vždycky k snídani. Tak to je taková, kdybyste chtěli. Takže to je dobrý recept si dát k snídani Pivo a zavináče a pak jít prodat Paleckýho dějiny. Ale pustím jinou písničku, kterou mám asi nejradši od Třešňáka, Finský nůž. Ta písnička je jasná, o čem povídá, taky nemusím nějak rozvádět.
výrobce má finský nůž a průkaz filmového klubu. Před sebou život a vojenské cvičení. Bude se učit držet krok, krok, bude se učit držet hubu. Na jakou vytržení zvedat hlavu k obloze a podívej, kam až doletí člověk 20. století. A mír je kouzelník z obicí v cylindru. Nedýcháme napětím, nejsme zvyklí na triky. My opuštěné děti květin. My opuštěné děti fabriky. Je nás spousta, každým dnem ještě víc. Bože zachraň aspoň sibirského tygra. Bože země není kulatá, není kam dojít. Zruš to, chvástale se svatozáří, zruš. A nebo podej důkaz. Začínám zbrojit, sice mizerně, mám než průkaz filmového klubu a v kapce finský nůž a v pokojíku mapu obou polokoulí a značím si na ně červeně hraniční kameny a nádraží. Polokoulí zruše oboje a spoj se se mnou. Bože, vytáhneme do boje s teploměrem pod paží a v ruce finské nože s teploměrem pod paží. A v ruce finské nože. Vlastu Třešňáka Oldřichem Janotou. Janota byl takový velký, nebo dodnes vlastně velký experimentátor, který ho vnímám jako takovýho trochu solitéra té folkové scény. K jeho takovým jako poznávacím znamením patří často takovým mantrický, jak melodie, tak texty, takový opakující se motivy. Taky podle mě patří do jistý míry k těm ne úplně tak k těm písničkářům, ke kterým se člověk musí najít cestu trochu sám. Spolupracoval s hodně lidma, ať už s Fiedlerem a Richterem, udělali skvělou desku High Fidelity. Případně v kapele Mozart K. Dneska vlastně Janota dodnes hraje a hraje mimo jiné s kapelou Ora pro Nobis, která zase zní trochu jako, mě to evokuje třeba taky nějaký takový zvláštní spirituální folk, který mi připomíná takový jako křesťanský folk, který jinak není úplně můj šálek, ale
a samozřejmě ta spiritualita jejich je taková, je jiná a těžko ji nějak popsat asi. Je to taková, jako hodně se tam, no, se tam pracuje s nějakou mystikou, asi křesťanskou, který obecně mám pocit, že je takový snaha o návrat k nějakému jako chápání té mystiky, toho křesťanství vlastně. Že si myslím, že často se třeba lidi obracejí k buddhismu, jako protože jim chybí meditace a tak dál, a přitom v tom křesťanské tradici tady ten směr je. A ten, myslím, že tady ta muzika to nějakým způsobem jako přináší i právě jako... A zároveň teda myslím, že těch zdrojů je tam jakoby vícero a těžko to právě určitě, nějak určitě označit. Asi už pustíme píseň Mezi vlnami z téhle desky, která ani si nejsem jistý, jestli má jméno. Jestli se jmenuje Oldřich Janota, tak jsi vybral tu nejlepší. Na špičce kopí oheň mu hoří.
Tak jako předposlední, jo, je to tak, bych rád pustil, protože to by mi bylo líto, kdyby tady nezaznělo kapelu číslo popisné 8, což je kapela, která není zas tak známá, ale byla neuvěřitelně progresivní a nejen ve svý domě, ale i dneska pořád ty písničky fungujou a jsou pořád jedineční na té scéně folkový, pořád, myslím, nepřekonaný, nebo pořád se řadějí mezi to nejlepší a nejoriginálnější, co tu vůbec vzniklo. A je to jako jeden z mála vlastně podle mě zástupců tady toho jako alternativního proudu, hodně alternativní a jiný písničkařiny, která právě jako měla úspěch i právě třeba na té portě, která byla hodně o té tramské muzice, o tom western music, o tom country music, o bluegrassu. A samozřejmě tam byly výjimky, jako třeba Povian, Franti Černýho a tak dál. A právě mezi nima bylo i číslo popisný. Z toho čísla popisního vlastně ono hrálo chvíli 4 roky, protože frontman a hlavní postava té kapely Jára Ježek umřel na nemoc, on měl poruchu výměny plynů v plicích, takže vlastně neměl ani zpívat vůbec s tou svojí diagnózou. To, že zpíval, byl vlastně zázrak, nebo možná jeho silná vůle a chuť k tomu vyspívat to všechno, než teda odejde. A ta kapela nenahrála jedinou desku, vydala jenom 2 singly, jeden z nich je mám tady. A vlastně pak se vydávaly ty jejich věci až zpětně a většinou to byly nějaké věci ze živáků, které se nahrály prostě v průběhu toho jejich působení. No a z toho ještě bych rád řekl, že vlastně rychle, že z té kapely vzešla vlastně velmi jako výrazná osobnost současné písničkářské scény, což je Petr Linhardt, který vlastně působí buď sám nebo s kapelou Majerovy Brzdové tabulky, kterou založil vlastně asi 3 roky po tom, co se rozpustili původní číslo popisní 8. A to je výborná kapela, doporučuji třeba moje nejoblíbenější album Cabreta. A on sám teďka pokračuje vlastně v solový tvorbě, vydal už 5 desek a teďka naposledy Nezvěstný, ty jsou z letošního podzimu. A on vlastně zpívá příběhy míst, většinou Sudet, a zhudebňuje je a prožívá a vlastně zprostředkovává ty své prožitky skrz tu svoji muziku. Byl nominovaný na žánrovýho anděla a myslím si, že právě navazuje na to novátorství a nějakou jako velkou originalitu i tím svým projevem, kterou započal právě s tím Járou Ježkem, když potom teda přišel do té kapely, on tam nebyl od začátku, ale v tom nejvýraznějším období téhle kapely tam vlastně působil. Paradoxně teda, nebo trochu jako neúplně systematicky pustím písničku z doby, kdy tam Petr Linhardt ještě nepůsobil, ale je to vlastně jejich jako folkový období. Je to tady ta trochu z dnešního pohledu asi legračně působící, nebo nazvaná spíš deska Koncert pro chmeloidy, je to záznam z koncertu z Chmelové brigády, ale jsou tam lidi jako, je tam Hoptrop, jsou tu Máci, je tu Filipová, takže a je tu právě i číslo popisný a je to nahrávka z doby, kdy oni vznikli, z roku 1981, takže je to úplně raný číslo popisný, proto to jsem vybral tady tu desku a ne ten třeba single, který je z té doby jejich největšího progresu. Našel jsem tě blízko sebe, leželi jsme na zemi, podlá tlačila a nemohli jsme spát. Mluvili jsme o věcech, které nás nezajímaly, a mlčeli o tom, co chtěli jsme znát. Slunce vstávalo a dívalo se okýkem na podlahu. A ty jsi ztratila svou noční odvahu. Šlapali jsme vedle sebe, mávali na autáky a nadávali na řidiče, co nám nestavili. Utrhnul
jsem ti kytku, dala si si jí ke knoflíku a pak jsi mě nechtěla držet za ruku, protože se styděla. Slunce vstávalo a mysle mu ze země mávaly. Posílali jsme mu sedmitečné pozdravy. Byli jsme hluční, jen když jsme měli radost a lidé kolem nás nechápali. Dali jsme si pivo, abychom byli dospělí, ale pak ho nedopili, protože nám nechutnalo. Slunce svítilo a my jsme mu ze země mávali. Posílali jsme mu sedmitečné pozdravy. Jezdili jsme na černo, neplatili vstupný a koruny házeli do hracího automatu. Smáli jsme se lidem, museli pořád chodit a my jsme seděli znovu na lavičce. Naj, naj, naj. Za ruku, abychom se už nikdy nepustili, ale dali kytku, kterou nespálí mráz. Slunce svítí, svítí, svítí. Slunce svítí, svítí. Tak jo, teď teda dáme poslední píseň. Jako v tom seznamu nám vlastně spousta jmen zbylo nebo zůstalo a samozřejmě jako jsme si vědomí toho, že spousta kapel a interpretů tam jako nezaznělo, takže bychom jenom byli rádi, aby to bylo brané jako nějaký autorský výběr hodně. A vlastně na závěr pustíme něco takového trošku odlišného od těch posledních několika písní. Jednak to je tím, že to je poprvé snad není čistě o kytarách nebo strunných nástrojích. Bude to Václav Koubek, takovej něžnej pivní bard, bych tak řekl. který vlastně taky dodnes je aktivní a ve svém klubu v Jižních Čechách no, do svého klubu zve jako písničkáře a kapely. Koukal jsem, že i teď na jaro tam má až do léta jakoby prostě naplánovaný koncerty, ačkoliv je dost možný, že jako neproběhnou. Jenom, že mi to přijde jako taková hezká ukázka člověka, který zároveň hraje a je jakoby známou postavou, ale zároveň je i v nějaký organizační takový roli a podporuje tu scénu vlastně i tím promotérským způsobem. A no, takže to je za nás asi všechno. Děkujeme že za pozornost. To. A pustíme si Václava Koubka a píseň Sedni a jen se dívej. Když si jak pták, co oknem vlíde pod kroví a hledáš cestu zpáteční. Když si jak pán, co dlouho spí, co probudí se na konečný, tedy sedni a jen se dívej. Svět nemá podkroví, tedy sedni a jen se dívej. Ty ne, to tramvaj končí, a zvolej já, a zvolej já, a zvolej já. Díj a staň se chvíli, dítě, kup si čokoládu, udělej si fajn. Nech svý jistý jméno v bytě, oslov si zí lidi na ulici sám. Náhody jak mraky utíkaj, těm, co krok počítaj, hvězdy nepadaj. Hop, hop, ho, ho.
že po tobě oči a ty místo do schodů díváš se stále do zdi, na který jsi z minulosti namalovala tvář, co ztrácí se, když svítá. Kránu nikdy neměl bys být sám. A jen se dívej, pěším se nemůže nic stát. A zvolej já, a zvolej já, a zvolej já. Dí a staň se chvíli dítě, kup si čokoládu, udělej si fajn. Nech si jistý jméno v bytě, oslav cizí lidi, na ulici sám. Náhody jak mraky utíkaj, těm co krok počítaj, hvězdy nepadaj. Hop, hop, ho, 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 hop, hop, ho, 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 hop, hop, ho. Děkujeme. Yeah.